Ahoj, já jsem Wendy a v následujících pár minutách bych vám chtěla povědět něco o handicapu, o životě handicapovaných v naší zemi, o mém životě, mém životě s handicapem, protože já sama mám handicap a myslím si, že je to stále téma, které je v naší společnosti velké tabu a proto je potřeba, aby se o něm mluvilo. Takže na úvod stručně, jak to mám já, nebo jak jsem to měla a jak já žiji, vyrovnávala jsem se s handicapem. Narodila jsem se předčasně v 7. měsíci těhotenství. Diagnóza zněla dětská mozková obrna. Co to ta dětská mozková obrna vlastně je? Dětská mozková obrna je nedědičný vrozený handicap. Není to ten handicap, ta stejná obrna, kterou znáte z knížky Už zase skáču přes kaluže. To je obrna, která je virová. Když to moje dětská mozková obrna je vrozená a, jak jsem říkala, nedědičná. A jak se to může takhle stát, že se narodíte, že tuhle nemoc dostanete, nebo se takhle narodíte? Příčiny jsou různé. Buď je to v průběhu těhotenství, nebo i můžete když žena rodí, dítě může být přiškrcené, do mozku se nedostává dost kyslíku a je vymalováno, jak se říká. Taky samozřejmě po porodu a tak dále, a tak dále. Ale neráda bych tu moc zabíhala do nějaké své dlouhosáhlé anamnézy, lékařských, speciální pedagogických terminologií. Spíš bych chtěla vykládat v první části o sobě, jak jsem to měla já, potom jak vidím já, to, jak se dnešní společnost dívá na handicapované. Musím říct, že můj handicap má různé stupně závažnosti. Můžete být naprostý ležák, nebo například jako já, plně perfektně chodící. Já osobně mám vystudovanou střední školu vysokou. Nevím, čím to je, možná jsem měla štěstí. Taky jsem měla výbornou ranou péči díky všemožným rehabilitačním pracovníkům, různým odborníkům, ale hlavně díky mojí mámě, která se mnou dennodenně cvičila a trápila se mnou a tak všechno jsme to společně zvládli. No, chodila jsem na běžnou základní školu, což za to jsem ráda a do dneška vděčná, protože si myslím, že mi to prospělo. Jednak tím, že se mě nestal izolovaný člověk, což u handicapovaných hrozí. Jakmile se uzavřete do jedné skupiny, do skupiny stejně nějakých handicapovaných lidí, může se stát, že se uzavřete a zůstanete v té bublině a neproniknete dál do toho světa. Což v mém případě je podle mě velká zasluha tím, že jsem chodila na běžnou základní školu, kde jsem měla taky štěstí na učitele a tak. No jak to na základní škole bylo? Měla jsem tam samozřejmě nějaké problémy se spolužáky, byla tam i šikana. Tehdy samozřejmě jako malé dítě mě to hodně trápilo. A strašně moc jsem chtěla zapadnout a pořád to nějak nešlo. A už vlastně tehdy jsem si poprvé uvědomila, bylo to možná v nějaké 4. třídě, že oni ty děti ani za to vlastně nemůžou. Protože jim to nikdo nevysvětlil, co ta jejich spolužačka nebo ta holčina má za problém. Oni to vlastně neví ani ti samotní rodičové těch dětí.
protože tady byla a stále podle mě je stále velká neinformovanost, co se týká handicapovaných lidí. A proto tímhle videem bych chtěla apelovat na všechny handicapované, aby mluvili o svém problému. Mluvte o tom, nebojte se. Spousta handicapovaných, já jsem to tak ze začátku měla, nechce mluvit o sobě, o svém handicapu, protože je tam ostych, obava, odmítnutí ze strany společnosti, ale také rodiny. Stává se, že handicapovaný nechce ten svůj stav jako kdyby přijmout a odděluje se od toho svého handicapu, že ho dělí na to, že jsem já a je ten handicap. Ale ono prostě nejste vy a není ten handicap. Ten handicap jste vy. Je to neoddělitelná část vás samých a vy to prostě neodpářete, neodložíte to někde a necháte to tam. Samozřejmě je to dlouhá cesta, je to o sebepřijetí, člověk na to musí pracovat. Já tomu říkám, že to je schopnost se vnitřně obejmout a říct si, jsem takový, jiný nebudu a mám se rád. Nedávno u mě byla také má kamarádka, která je nevidomá. A tak jsme se bavili o tom, jak se má a vyprávěli jsme si zážitky různé a tak. A říkala mi, víš, scháněla jsem práci a byla jsem prostě v centru pro nevidomé. A chvilku jsem tam docházela a pak jsem se na ty lidi kolem sebe dívala a říkala jsem si, páni, já tu nebudu, já prostě nechci být tady, protože kdybych tady zůstala, oni by mi něco hledali, anebo já bych se tady o něco snažila a neodešla od tama, tak já bych byla prostě za chvilku jako oni. Uzavřela bych se v té komunitě těch nevidomých lidí, ztratila bych kontakt s tím světem. Ona mi říkala, ti lidé byli naprosto rezignovaní, říkala, že za ně absolutně všechno dělali rodiče. A to si myslím, že není dobře. Protože rodiče takových dětí mají někdy potřebu být až přílišně úzkostní, ochranitelští. A myslím si, že největší snaha je o to, aby to dítě bylo co nejvíc samostatné. A to třeba ukázala mě moje kamarádka, která říkala, já prostě nikdy nebudu vyloženě ten nevidomý, který prostě nebude nic dělat. Budu se snažit. A taky říkala třeba zkušenost, kdy potřebuje navést na cestu a lidé vidí, že je nevidomá. Stalo se jí, že ji chytli za ruku a vlekli ji někam a ani pomalu neřekli, kde, kam. A ona chtěla jenom vidět cestu. Takže prosím vás, když narazíte na člověka, který má nějaký handicap nebo je třeba nevidomý, netahejte ho nikam, vždycky se ho zeptejte, jestli něco potřebuje, jestli chce pomoct. Často se mi taky stává, že lidé neví, jak s takovýmhle člověkem jednat. No úplně normálně. Neznamená, že když má někdo nějaký tělesný handicap nebo nevidí, že potřebuje nějaké jiné speciální zacházení, ba naopak. Spoustu z nás nemá rádo nějakou lítost. Ano, my máme handicap, my to víme. Možná, že někteří z nás, teda aspoň já, jak jsem říkala, jsou s tím srovnaní, že takový jsme. A myslím si, že do jisté míry možná můžeme být až alergičtí na tu lítost, ale to samozřejmě ti lidé, nebo vy za to nemůžete, protože
je to celkově o neinformovanosti a člověk neví, jak má s tím handicapovaným jedincem jednat. Je to dané také tím, že spoustu let díky tomu, že tady byla také totalita, handicapovaní žili uzavření v různých ústavech a pak najednou bum a vypustili je a najednou lidi si řekli, wow, co to je? A najednou handicapování se stává běžnou součástí života kolem nás. Mně se třeba stává, že jdu po ulici a lidé se jako dívají a zkoumají moji chůzi, protože samozřejmě člověk je přirozeně zvědavý a zajímají ho věci, co jsou, asi bych řekla, nenormální, když podle mě normální je naprosto všechno, pokud si připustíte, že to je prostě normální, záleží jenom na úhlu pohledu a odkud vezmu, kde bude končit ta hranice, co je a co je normální. Ale to jsme jinde a tohle je hodně, bych řekla, subjektivní záležitost. Takže prosím vás, když půjdete po ulici a uvidíte nějakého člověka, který je handicapovaný, prosím vás, tak když už se potřebujete podívat, tak se podívejte, ale nevejdejte na něho, prosím vás. Protože tomu člověkovi to může být nepříjemné. Mně to třeba osobně nikdy nevadilo, ale vím, že mé mámě to vadilo hodně a byla z toho nešťastná, že prostě ti lidé se pořád na tebe dívají a já říkám, mami, prostě neřeš to. A jak říkám, podle mě je to dané hodně tím, v čem jsme žili. Když si už myslím, že už by to trochu chtělo změnu, přece jenom jsme ve 21. století. Samozřejmě neříkám, že ta změna tady není, ta změna tady je velká, ale podle mě se děje pomalu. Vnímám to tak, že slovo handicapovaný je pro nás něco jako sprosté slovo. Spousta lidí se bojí vyslovit nahlas slovo postižení, handicap. Je to něco jako prosté slovo až. Převládá tady se taková xenofobie. A proto já se o svém problému a o svém handicapu a o svých zažitcích snažím mluvit. Protože si myslím, že dialog je jediná možná cesta, jak tyhle věci a vůbec všechno osvětlit. Protože komunikace je naprosto základ všeho. Ono mnohem smutnější je, nebo takhle, dokážete si říct, že to nepochopí někdo, váš nějaký známý nebo člověk na ulici, ale je třeba smutné, že se s tím setkáváte i na úřadech, kdy stalo se mi to nedávno. Šla jsem si vyřídit na úřad kartičku, respektive už jsem si ji šla vyzvednout, protože měla být vyhotovena. Tak přijdu na ten úřad za sociální pracovníci a říkám, dobrý den, tak jdu si pro tu kartičku, už ji máte hotovou a ona, no víte, já si to musím ještě připravit, natisknout a musím vám to zatavit, můžete jako přijít potom až jako třeba odpoledne a tak já jsem se tak jako trochu zarazila a říkám tak dobře, přijdu. Měla jsem to kousek a taky díky tomu, že jsem zcela soběstačná a imobilní, takže si všechny tyhle ty věci zařizuju sama. A pak jsem ale došla domů a začala jsem nad tím uvažovat a říkala jsem si, ale vždyť to je totální blbost. Jak může nebo ta sociální pracovnice ví, že vy máte nějaký problém, ale přesto vás jako kdyby pošle domů, ani se vás nezeptá, jestli to zvládnete tam přijít, jestli nejste zdaleka, není to pro vás problém. Já nevím, co kdyby tam přišel, já nevím, jednou člověk na vozíčku si pro ten doklad. A tehdy mi došlo, že vlastně my tady, že
že ne vždy vzdělání je to nejpodstatnější pro výkon této profese. Ano, samozřejmě je to z velké části musíte být odborně kvalifikovaní. Ale měla by tady být nějaká lidskost, otevřené srdce a hlavně empatie. A tohle mi tu strašně chybí. My tady chrlíme tituly, je tady neskutečně moc vysokoškoláků, neskutečně moc oborů. Jdete na vysokou, učíte se teorii, kterou se naučíte, je to strašně moc, napíšete to na zkoušku, pak si oddechnete, že to máte, ale stejně nic nevíte. Pak se dostanete do praxe a třeba tady taková slečna, jakou jsem potkala na tom úřadě, potom neví, jak s tím člověkem jednat. No jak by to věděla? Oni to prostě na té škole neučí. My se tady učíme, jak třeba tomu člověku poskytnout dávku, nebo jak vyřídí s ním nějaký ten lejstro, co potřebuje, ale už se nezajímáme o to, že bychom s ním měli komunikovat a vidět v něm především toho člověka, nejenom jako kdyby další tu figurku, která si jde prostě vyřídit nějaký ten prostě svůj dokument. A je to prostě o tom jednání. A to mi tady chybí. Tak prosím, všichni handicapové, prosím vás, mluvte a nebojte se mluvit. A ještě na závěr bych chtěla vzpomenout rodiče, zvláště maminky, nás handicapovaných. Je s podívem, nebo spíš je to smutné, že oceňujeme sportovce, jak řekla moje učitelka ze střední školy, oceňujeme sportovce, umělce, vědce, ale nikdo neocení matky handicapovaných dětí. A tak aspoň já za sebe bych vás chtěla, maminky drahé, ocenit. Děkuji za to, že se o své děti staráte. Taky bych chtěla tímto poděkovat své. Děláte to plně, jak říkají Toltékové, indiáni. Děláte to tak nejlépe, jak umíte. Ono totiž také hlavně spousta lidí si neuvědomuje, jaká to je starost, péče. Je to kolikrát je to, když to dítě postižené, je to 24hodinová péče. Je to psychické vypětí. A když máte handicapované dítě, tak o to víc lásky a péče dáváte tomu handicapovanému, než tomu jeho, řekněme, takzvanému zdravému jedinci. A tohle si málo kdo uvědomuje. Ať už je to v okolí, konče naší celostátní politikou, ale tak, abych to nějak hezky zakončila. Opravdu děkuju všem maminkám, děkuju za jejich vůli, za jejich sílu a za jejich lásku, obrovskou lásku, kterou svým dětem dáváte. A nebojte se, když nebudete o své péči, o své dítě zvládat, nebojte se požádat o pomoc, nebo snad vím, že spousta maminek se cítí provinile, kdyby snad své dítě měla dát do ústavu, že jí za to odsoudí okolí, že snad selže jako máma, ale prostě vy jste dělala jenom to, jak jste to nejlépe uměla, takže děkuju a mějte se krásně, mějte krásný den a doufám, že se vám mé video líbilo.